někam přijedu autem, tak nemám tam zaparkovat, tak to co ušetřím, tak zase projedu, jo, je to na houby, takže jezdím metrem, jo. Takže minule jsem jela v metru, jo, a tam taková, byla taková maminka a měla takového jako puberťáka, jo, vedle sebe. A on zřejmě prostě je mydlil palici nějakýma nesmyslama, jo, a ona jako už byla rozčílená a povídá, hele, já ti tak jednu namážu a vykopnu tě ven, že tě ani Google nenajde. No to by nikdy z naší generace nikdo neřekl, jo? Že tě ani Google nenajde, tak to je opravdu jako vám řeknu ještě jinou příle, co jsem jela. Já jezdím tady jak já na Olomoucko a tam jak jedu, tak jezdím pendolínem, jo? A jsem seděla v pendolínu a tam proti mě dvě takové mladé, samozřejmě já budím vždycky rozruch, protože jakmile dosednete do vlaku, tak všichni, co jsou kolem vás a jsou mladší ročníky, tak udělají co? Vytáhnou mobily, Facebooky, jo, tablety, jo, už to jede, jo, a já do toho vytahuju jehlice. To si nedovedete představit ten šok těch mladých, kterým to padá, jo, koukají po mně, co to dělá, oni to asi v životě neviděli, jo, tak koukají, mě mám minule spadla jehlice, všichni byli na čtyře a hledali, jo, že nechtěli přijít o tu jako legraci, co to s tím dělá, jo. Takže já jsem si tam sedla, samozřejmě, oni hned, jako hned počítat laptop jednali, ale hned byli na Facebooku, jo, a ta jedna povídá té druhé, dělala jsem tak včera na Facebook, že budu dělat třeba pčiči, ale nevěděla jsem, jestli se to píše z B nebo z P, tak jsem dělala karbanáci.